Kdo z vás dělá 5000 chybů za den? Jenom hlašte se. Tak já poprosím Honzu, který to dělá, aby představil svůj fuck-up. Ty čísla, co tady všechny řekl, tak jsem dělal vlastně ulehčil jednu situaci, že nemusím tady opakovat znova. Tam třeba vznikla taková legrační věc, že jsou dvě asociace, které vnímávají světové rekordy ve chybech, a jeden je Guinness, to všichni znáte, a taková, která, jak já říkám, postivá, tak to je v Lipsku, která se zaměřuje vyloženě jenom na chyby. A tam, když člověk chce něco poslat, tak ty chyby oni počítají opravdu do posledního chybu, nebo třeba video, a trvá to třeba 4 měsíce, než všechno schválíme. A já jsem se dostal do takové absurdní situace, že jsem si říkal, že když uznají v Lipsku všechny chyby, které udělám, mě předtím uznali tři rekordy, to, co tady zaznělo, tak mě neuznali polovinu z toho. Tak jsem si říkal, že to přece musí uznat v tom Guinnessa, ne? Že to je logický, ne? Tak jsem to poslal do Guinnessa, oni mi řekli, že mám smůlu, že nemám pořadový číslo. Tak jsem říkal, cože, jako, takže ne, musím si udělat pořadový číslo, a když nám dáte 50 liber, tak vám dáme hned, no počkejte měsíc, tam musíte čekat měsíc, když uděláte ta rekord, ne? No a tam se stala situace, že nějaký Američan udělal za 12 hodin, ne za 24 hodin udělal 4321 chybů, což bylo 600 míň, než mám já uznaný světový rekord, který myslí doma za 12 hodin, ne. To já jsem si říkal, že to je uznané, to přece není možný, ne. No ale je to možný. A ty si mi spočítá za ten jeden den a řekne mi na večer, že dodržím rekord. A nebo druhá varianta, tu, kterou oni říkají, že prostě je taková, jako když nechci zaplatit, tak to je, že za každý 4 hodiny toho rekordu musí mít dva svědky, který mě neznají, který jsou důvěryhodní, který se musí představit na kameru, musí napsat na papír přesně, kolik jsem dělal chybů, a každý 4 hodiny musí mít jiný svědkové, takže za 24 hodin to je strašná řada lidí, ne? A já musím dělat za 6 hodin, 12:24. To je soubor, prostě brutál. Tak jsme to poslali prostě do Guinnessa. Já jsem dnes kdyby dělal jedný v dubnu a jedný jsem dělal teďko na něj v září. A doteďka tam je, ne? A oni mi řekli, když zaplatíte zase, já nevím, jakou částku, tak vám to schválíme do týdne, nebo musíte čekat 12 týdnů, nebo 16 týdnů. Takže by bylo asi 8 týdnů nebo 9 od toho všeho, co oni chtěli, abych poslal. Ne, ale to vidím, jestli by to tady bylo tady bylo, ale zase si k ní může překonat nějaký jiný, zase Američan nebo někdo, ne? A to je jako furt dokola, já si připravím vás. Takže my jsme si řekli, aby to bylo trochu zábavnější. Takže Honza se zvolil k tomu, že něco předvede, abyste měli inspiraci. Aby se dáma lépe spalo, taky dneska. Bude to pak maso. Já vlastně použiju toho, že mám tady takzvaný svůj razdu, říká se tý Karešovka, kamarád tý vlastně vyrobil přesně na moji výšku. A rekordy, který vlastně to jsem dělal všude, tak vlastně byl na tímto hrazdě. Se speciálním kovorkem, aby mi to nekouzalo, já se vlastně ještě upravuji, jestli na to lepí něco. A teď vlastně další, co budu říkat, tak já budu se nárazdě, jsem si dám, se tam si dám pár skýbů, něco jako bylo na Slavíkové, jestli se sám to jednou poukal, což bylo takový pro mě až neuvěřitelný. A když jsem tam přišel a viděl jsem to kolem sebe, říkal jsem si tady jako budu skýbovat, já jsem si připravil tady a to víš, mě říkám, to bylo to přijde úplně stýdne, a když to volal pan Bobček, já jsem říkal, tak tady jako štíme, já jsem si musel tady pan Jouk, jako. Tak já jenom se stýknu, namagrajzu, budu vyset a... Tak
Jak jsem se dostal k tomu slibování, jak to bylo tak, že... To bylo tak, že já jsem od mana jako hodně koptal a to brával, takže představil, že třeba to, co tady dělám, že dneska bude rád, je přišlo úplně nemožný. Počkej, kde jste, já mám všichni ruce. Vytrávil 4-5-6 hodin a dostal jsem se vlastně z nějakých servusů formatem, tak jsem se dostal teda nějaký rok, dva, že jsem vydával třeba 20 nebo tak a pak jsem dělal postupně s tím na maličku, to jsem si jako vysnil, ne, tady ten na tom, čím na tom živříku to je vidět, a je to nebo nějakých 18. No a tady je vidět, je nepohyblivá štíhlá a to je ten můj fakt, že já jsem vždycky chtěl jít na FTVS, ale bohužel úraz mě znemožnil vlastně běhat, já teďka už nemůžu běhat, já sotva chodím takzvaně, takže díky tomu jsem na to FTVS nešel a začal jsem říkat, jsem se vzpomenoval v vrcholově hrazení, tak jsem snažil jako se co nejvíc plíst, no ale k tomu se potřebuje člověk nějak živit, jo? Ne, takže lecení se člověk neuživí, tak jsem dělal ve školní práce. A tady takový, co se vám bude možná líbit, tak ono to ve zkušenosti vtipky vůbec nebylo, kdo se to vypráví. Ne? Já jsem stavil komíny a před závodama, když jsem byl úplně vyhublej na 65 kilo, teď mám 80, ne? Tak kamarádi mi řekli, Honzo, potřebuješ postavit jeden komín před závodama, ne, tak jako potřebuješ pětice, ale potřebuje někdo postavit komín, ne. Říkám, ale já se bojím, jako ne, já nechci spadnout, co když si mi zůstane, já jsem v tom formě. A oni mi říkali, Honzo, tam se ti nemůže nic stát, sedneš si na lanavku komínovou, která je nová, před měsícem mi tam dávali prostě 10 a ty střechy, ne, jsem říkal, tak v pohodě, ne. Dej si. A vzhledem k tomu, že člověk je soutěživý úplně stejně jako lezení ve všem,
tak jsem měl svůj sen a otevřít si vlastně fitness center, že jo, takže... To se mi povedlo asi na 150. pokus, protože vždycky byl prostor, byl jakýsi investor a nikdy z toho nikdy to prostě nevyšlo. A teď se mi to konečně povedlo, takže každému doporučuju, když by bude mít nějaký sen a ten sen se dokáže představit, což já jsem si úplně dokázal úplně přesně představit, jak udělám si na malíčku, když jsem dělal 7 hodin dne. Úplně přesně jsem věděl, že budu mít fitness centrum, ne, já ho jednou mám, ne. Ale nevěděl jsem jednu věc, že to mě bude pekář. A já jsem vlastně vymyslel tady firmu, která se nazývá Fitness Care, kde jsou vlastně recepty, které jsem doma každý večer zkoušel, které jsou víc proteinový, víc sacharidový a víc tuší, to znamená samozřejmě víc dobrý. A proto vyvidím nový věci, jako jeden z nich je tady ten cheesecake, který jsem vlastně upekl předevčírem, no včera. Problém je, dámo. Já to nemám žádné, jako něco na zaháknutí, jako. No a já jsem ten dort, on byl celý, ale prostě bohužel zbyly dva kousky, on je tak dobrý, že už všichni snědli, ne? Takže vymysleli jsme tady, že bychom chtěli takovou soutěž, že bychom vzali 2-3 lidi, a tu dobu, co tady vlastně budou otázky, tak těch 5 minut, že by byli v potřebu. Ne, a když to vydržíte, tak já vám dám trénink gratis u mě do žitku. Tak, tři dobrovolníci. Je to čajíček, je to lehký, pojďte. Tady máme jednoho, tak poprosím. Wow. Tak, dva, ještě jeden. Uno, dos, tres, tam. Pojďte se někdo zezadu. Tři. Tak máme tři. Já to musím ještě vydržet 5 minut, tak se začnete ptát, protože nevím, jestli to dáme ještě. Jestli má někdo nějakou otázku. Honzo, já jsem slyšel, že se o vás vypráví vtip, tak... Ale slyšel. Moment, než odpovíme, možná bych chtěl říct teda, jaká bude disciplína, kterou si dobrovolníci tady postoupí. Ale v podstatě jde o to, že úkol bude takhle, zůstat pod dřepu, dělám to dobře? Ano. Takhle co nejdýl, těch 5 minut. A kdo to vydrží nejdýl, tak dostane cenu. Takže já poprosím zatleskat, abyste namotivovali. Takže 3, 2, 1, teď. A takhle. A ruce kamkoliv. Takže otázky, můžeme odpovídat. Prosím. Já mám na tebe jedno dvě. Aha. Jsi si začal volit. Jsem od pasu nahoru. No. No. Kdy? Ježíš. Třeba 5 let. A pod vlivem koho nebo čeho? Zkusil si mít tričko třeba od Andra Arnoldu, který je úplně na tělo, takový to vlastně z toho materiálu správnýho, typu perzové, to nejde. To není estetická záležitost u tebe, ale je to praktická věc. Je to praktická věc. A potom další věc je, že když je nějaké výsíky, co si budeme povídat, když je nějaké klupavé, ty svaly jsou mý vidět, že jo, to je normální. To logo, prosím, jsi to ty a jsi přikrášený, nebo je to prostě tě takhle stejbuly a jsi to mě jako podle logy. Dík. Dobrý, dotaz tam vzadu, pán Košilin. Dobrý,
maximál, jo, takže to nehrozí. Paka. A myslím, že máme vítěze v tom případě. Samozřejmě, že všichni, kdo se zúčastnili, vyhrávají také tričko. Takže poprosím potom, aby se zastavili. A já poprosím ještě dotaz na Honzu, který je poslední. Protože každé vysvětlí má limity, ano. Zkoušel jste taky někdy dělat nějaký jiný disciplíny na hrazdě, jako masovou hantvě nebo něco takového? Ukažte, když když jsem byl mladší, tak se nevykomu říkali masterupy, ale superskyby. Tak jsme to jako dělali, ale ono je problém, že tohle jsou takzvané triky. Ne? A na ty triky člověk musí být jako odpočinutý. A já, který je tam jedně unavený zápřavu a vyřízený, tak jako to moc nehrozí. Ne? Takže já mám radši intenzivní trénink, který je kratší, ale jsou tam opravdu ty mouci krátký. A tady to jsou triky, jako ty mouci musí být další. To mě jako nebaví. Jo, moje heslo je bolestný mýtus, jo, takže to je jasný. Takže bolest je mýtus, já děkuji tímto Honzovi Karešovi. Trénink s Honzou ve fitku. Takže potlesk.